Dobrý, tak já vám jdu ukázat, jak tohle ten extrémeček vypadá za jízdy. Tak už předem říkám. Tak. Takže přátelé, pozor, startujeme, pozor, mánoži, pozor, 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 pozor. Chlapci, děvčata, jedeme dál, jdeme na to. Nádhera. Jak srandom nuce čtvere, ček sanče, ček sanče, ček sanče, ček sanče, jak srandom nuce čtvere. Jet, jsme hlavou! Držím! Nějakých 20 metrů, nějakých 20 metrů, nějakých 20 metrů, nějakých 20 metrů. Budem na primě. Budem na primu. Tyjo, to bylo. Tyjo. Kdyby se přetáčel kolem svý osy, kolem dokola, tak to by bylo. Nahrávám. Jo. Jo, normálně mi zmodrali ruce, jaká to byla odstředivá sila. No, OK, je to. Mě taky zmrzly ruce.